Čau gec lidi, já si říkám Darkrai a zdravím vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na stavbu. Nechci si hrát úplně na nějakého profesionála, co se zrovna stavění v Minecraftu týče. Nejsem na úrovni čerakrafta nebo jemu podobných lidí, ti lidi jsou fakt profíci a umí toho hodně, dokonce se tím živí. Ale hodně lidí mi za poslední dobu píše, že pěkně stavím. Já jsem se nad tím tak nějak pozastavoval, protože jsem si říkal... Teď stavím naprosto obyčejně, dělám to, co mě napadne a moje stavby vypadají hrozně jednoduše, jsou strašně, jak to říct, prosté, není na nich nějak extra nic zvláštního. A pak jsem si říkal, že někomu to možná může dost pěkně jako vypadat do toho jeho oka, že se mu to nějak zdá a někdo to asi i ocení. Tak jsem si říkal, proč o tom neudělat video, a neukázat si, jakým způsobem jsem přišel k tomuhle stavebnímu stylu a jak jsem se to já třeba neučil, protože někomu to může třeba pomoct k tomu, aby aspoň se nějak posunul a z toho úplného základu, z těch krychlíček dřevěných, které třeba staví, aby postavil něco takového jednoduchého, takovou jednoduchou, jak to říct, chatku dřevěnou. Na začátek bych asi měl uvést, že já, co se stavění týče, tak jsem se hodně inspiroval u nás, pocházím z Valašska, takže jsem se inspiroval právě v dřevěných domech, ve sloupech, které jsou vyčnívající a jsou hodně viditelné jako nosníky. Hodně jsem se inspiroval právě v těch dřevěných stavbách, v dřevostavbách, jak se tomu říká, v takových těch chatách. Takže hodně používám dřevo, pokud můžu, ale taky kámen a mám striktní pravidla, kterých se snažím držet, když stavím. Ta striktní pravidla jsou hlavně co se týče fyziky. To znamená stavět v úzovkách realisticky, aby ty stavby, jak je stavím, tak aby zároveň byly i reálné, aby v realitě se tak dali postavit. To znamená, na základ použiju třeba nějakou suť nebo třeba kamenné cihly. Mám rozbité kolečko, takže pokud se budu míjet ve scrollování, omluvte to. A potom na to stavím dřevo, a samozřejmě použiju sloupy, kterými obepnu nějak ty sutiny nebo jako ten základ toho domu a přidržuju v uvozovkách to dřevo a dělám z těch sloupů jakýsi rám. Je to, znova opakuju, naprosto základní způsob, kterým můžete stavět a není těžké se ho nějak naučit. Stačí se podívat ven na nějakou inspiraci. Tadyhle ten dům není ani dodělaný, ale zvenčí je vidět, že už má jakousi svoji formu. Více mi líbí spíš tady ten nalevo. A musíte uznat, že ty domky jsou zevnitř i docela dost bytelné, takže mají i jakousi praktickou funkci, řekněme, co se týče stavění základen nebo něčeho takového, pokud chcete třeba hrát ten survival. Takže takovéhle domy se dají použít nejen na dekoraci, ale zároveň se v nich dá fakt jako bydlet, přežívat a můžete si v tom stavět. Tady mám vzadu úplně takové nejjednodušší verze domů, které možná znáte, které možná stavíte. Tady je taková dvoupatrová verze, která je čistě jenom ze dřeva. Tohle byla čistě dřevěná verze domu, která má mít právě dvě patra, tak s rozdělenými pokojičky. Tady je úplně základní dům, který asi lidi znají, když staví v Minecraftu, když se začíná nějak učit. Je to prakticky dřevěná krychle, kterou jsem přestavěl tak, aby se na ní v úzovkách dalo dívat. A potom je tu takový lepší domek ve středověkém stylu bez nějakých dekorací nebo nějakých ozdob. Pojďme si k tomu něco říct. Já bych začal asi tadyhle tím, co je tadyhle před námi. N nemyslím tadyhle ten, ten, ten zámek, ten, ten se má představovat, takže ten nemyslím, na no, ten se nesoustřeďte. Ale myslím tadyhle ty dva kusy dřeva, řekněme. Tohle to má značit střechu podle které stavím. Jde totiž o základní fyziku. Jak jsem mluvil o tom, aby věci vypadaly reálně a aby to tak v úzovkách v realitě fungovalo, jde o zákony fyziky a to ty, že tenhle ten typ šikminy a tenhle ten typ šikminy mají každý úplně jiné těžiště. Pokud jste se neučili nic o těžišti, nic vám to neříká, anebo si to třeba nepamatujete z matiky ze školy, určitě to určitě budete, nebo si to můžete vyhledat na internetu, ale jde zjednodušeně o to, že tadyhle ta šikmina je méně stabilní a má větší tendenci spadnout, protože ji to víc v úvozovkách táhne dolů. Tadyhle tu šikminu to táhne míň, protože je kratší a je vyšší. A tím se inspirovali v minulosti i starší stavitelé, kteří, když stavěli domy nebo dělali nějaké klenuté oblouky a takové stavby, tak právě využívali základu té fyziky, aby ta šikmina byla víc do výšky, aby se o sebe opírala, aby to těžiště bylo menší. Můžete se toho všimnout u některých staveb. To je jenom tak jako poznámka, které se můžete řídit, kterou se můžete držet, aby ty vaše budovy měly víc takový ten středověký nádech. No a když už jsme v tom, pojďme si postavit jenom jednoduchý domeček, něco v takovémto stylu skombinované s tady tím stylem. Uděláme to jenom ze dřeva a se základy z kamene a bude to jenom fakt jako takový domek, který každý z vás stoprocentně zvládne. Začněme jakousi formou, kterou dáme tomu domku pomocí sloupů. Můžete si všimnout tady na těch okolních domech, že vždycky mám ty sloupy viditelné a že ty sloupy jak si drží právě ten dům. I tady u toho kamenného domu vidíte, že v rozích jsou sloupy ze stone bricku a jinak je to ze sutiny. Takže si udělám sloup a používám vždycky pattern nejlépe lichý, neboli vzor lichý, na pět bloků nebo na sedm bloků. Takže si odpočítám nějakých pět bloků, raz, dva, tři, čtyři, pět, a tady hodím další sloup. Tím nám vznikne barák, který bude vevnitř na tři bloky, což je taková řekněme, ideální velikost pro menší rodinný středověký dům, protože ve středověku bývaly budovy menší. Můžete si všimnout, že takové ty středověké domečky jsou miniaturní, mnohdy lidi říkají, že lidi v té době bývali menší, což může být taky pravda, ale bylo to i kvůli tomu, že čím víc materiálu musíte použít, tím dražší dům samozřejmě je, takže oni dělali menší domky. Tady si taky můžeme odpočítat pět bloků, nebo pokud to chcete na délku, může to být třeba sedm. Takže já tady odpočítám, raz, dva, tři, čtyři, pět, tam udělám sloup, a raz, dva, tři, čtyři, pět, tam taky udělám sloup. Tím nám vznikl takovýhle krásný obdélník, ze kterého můžeme právě udělat ten domeček. Bude to velice snadné. Teď si vybereme, kam mrskneme dveře. Ty můžeme dát buď zepředu nebo z boku, logicky. Já u takovýchhle domů s oblibou dávám dveře buď sem, a nebo sem. Takže buď do středu, anebo k tomu kraji. Hoďme to k tomu kraji a uvidíme, jak nám to bude vycházet. Potom můžete udělat druhý rám, a to z kamene. Ten bývá čistě dekorativní, protože moc v realitě by neobstál úplně, ale mnohdy ty domky, když se jim dá takovýhle kamenný rám, tak mohou vypadat moc pěkně. Takže pojďme udělat ten kamenný rám, dáme ho na čtyři vysoký, protože zeď samotná bude vysoká na dva bloky. Já si vezmu nějaké tmavé dřevo, ze kterého uděláme zdi. Mám rád, když jsou ty barvy výrazné, takže proto to dělám z tmavého dřeva. Udělám obvod pro ty dveře a na vrch dám takzvaná, my tomu říkáme futra <laughs> na Valašsku. Udělám tím futra, Je, jsou to veřeje dveří. Česky řečeno. Ty právě vyznačuju takovým příčným kusem dřeva. Je to zajímavé. Všiml jsem si toho, když jsem dělal na stavbě. Já mezi tím, co budu povídat, tak budu stavět dál ten dům. Všiml jsem si toho, když jsem pracoval u známého na stavbě, kdy jsme bourali a předělávali, představovali asi 150 let starý dům. Nechci přehánět, ale zhruba nějakých 150 let to je. Je jako fakt hodně starý a už něco pamatuje. Tak oni měli cihlovou zeď nebo dva cihlové sloupy, a mezi ně měli zaražený dřevěný trám, který držel dveře. A to mě dost inspirovalo. A říkal jsem si, že to chci taky zkusit ustavit. A hodně se mi to potom líbilo, takže jsem si řekl, že u toho zůstanu. Když chcete dělat podlahu, tak záleží na vás, jak chcete, aby ta podlaha vypadala. Mohou to být buď prkna, takovéhle parkety, řekněme, které budou naskládané. Může to být kůra, takže trámy oloupané od kůry. Může to být prakticky cokoliv, může být i kamenná podlaha, může být hliněná podlaha, protože v minulosti, když dělali domy tak mývali i hliněné podlahy, takže to někdy může vypadat moc pěkně. Když nakombinujete třeba dřevo s hlínou, s podzolem, můžete to vyzkoušet, uvidíte, jak se vám to bude líbit. Tohle to už je mnou takový zažitý způsob. Kdyby ten dům byl širší, tak bych tadyhle udělal ještě trámy, ale jakož je tak maličký, tak místo toho je dělám tadyhle místo té části kamene. Což prakticky dělá takový fejkový efekt toho, že ten trám zasahuje zvenčí až dovnitř toho domu. Přičemž jsou to jako dva kusy dřeva, ale když jdete takto zvenku a pak vyjdete dovnitř, tak to vypadá, jako kdyby to byl jeden kus dřeva. Je to jenom takový vizuální, vizuální klam. Můžete si vybrat, jestli chcete, aby strop byl na dva nebo na tři bloky, nebo třeba dva a půl bloku, to taky nebývá špatné. Já tenhle ten dům už dělám tak, aby byl na tři bloky výšky, takže udělám Strop právě na tři bloky. No a teď je potřeba vybrat nějaké místo pro okna. Na to doporučuju vybrat to místo, kde je hodně tmy, anebo to místo, které funkčně dává smysl. To znamená, pokud byste měli tadyhle místo, kde sedí lidé, tak bývá dobré, aby okno bylo třeba tady. Tady by potom byl stůl, a lidé by seděli tadyhle z boku a seděli by u okna a měli by tu světlo. Jde totiž o to, že ve starých dobách hledali způsob, jak ušetřit peníze, že jo, tak hledali způsob, jak ušetřit třeba i na světle, aby nemuseli tolik svítit, takže mývali okna. Myslím, že tady naproti dveřím a tady to jedno okno vpravo mi bude bohatě stačit, takže nechám tadyhle ty dvě. Úplně se do středověku nehodí skleněná okna, protože sklo tehdy moc nemývali. Bývalo sklo vyhrazené převážně pro drahé budovy, pro bohaté lidi nebo pro církev. Ale je to Minecraft a vyloženě to sklo se tam moc hodí. Není to tak, že bychom měli v Minecraftu moc věcí, které můžeme místo toho skla dát. Můžeme dávat třeba mříže nebo plot, a nebo třeba i žebřík. Ten žebřík prakticky můžete pomocí příkazů nebo pomocí debug styku hodit takhle na bok a dělá jakýsi efekt něčeho proti větru a proti vloupání se lidí, ale. Nevím, víc mi tam sedí to sklo, takže tam nechám to sklo. Když už jsme u těch oken, tak zvenčí bývá pěkné dát okenice. Pokud nemáte nějakou speciální dekoraci zrovna pro ta okna nebo pro ty zdi nějakou jinou. Takže můžeme tadyhle z boku dát okenice, které mohou být teda buď tady z toho neprůhledného materiálu, anebo můžete vzít třeba ty břízové, které bývají zase pěkné vzhledově a nebo můžete použít ty klasické oukové, záleží co se vám víc líbí, co vám víc sedí, nebo můžete ty okenice dát jenom takhle z vrchu a ze spodu. Já nechám ty okenice takhle na stranách a tady dolů přidám takovýhle parapet na ozdoby, třeba na květináče nebo něco takového, takže tím mám využití toho místa o něco víc. Aby nezůstávalo nic prázdné. Tím máme prakticky vnitřek hotový. Interiér si už můžete dělat podle sebe, můžete používat schody jako sedačky, můžete používat plot jako stoly, můžete co vás napadne udělat. Můžete si tedy udělat knihovny nebo nějak vydizajnovat pokoje, jak sami chcete. Když dělám střechu, tak rád, jak si můžete všimnout, dělám jakýsi obvod pro tu střechu a pak dělám nějakou vnitřní část. Jelikož toto bude hodně jednoduché, tak nebudu nějak moc kombinovat materiál anebo vzhled té střechy. Takže tenhle ten necháme tentokrát ležet a použijeme ten jednoduchý trojuhelníkový. Já zvednu o něco ty sloupy a udělám tomuhle domu takový obvod ještě z těch trámů, který má právě držet ten dům, aby nespadl, aby byl pevný. Zase jde o něco, co jsem tak nějak odkoukal, ale nevím, nemusí se to každému líbit. Mně osobně se líbí, když to má takovýhle obvod z toho takovou, jak to říct, kostru vnější. Můžete samozřejmě ten obvod zvednout o jedno, já ho nechám tentokrát takhle na tři. Obě vypadá relativně dobře, ať už o jedno vyšší, nebo takhle jenom na ty tři bloky. Uděláme tu formu na střechu, takže z toho tmavého materiálu udělám ten obvod a potom z toho světlejšího materiálu udělám ten vnitřek. Střechu mám celou hotovou, dokonce i tady k to druhé patro, respektive to podkroví jsem zastavil. No a zbývá takový jednoduchý touch, který já těm svým budovám dávám. A to je, že na ty trámy, tady na ta prázdná místa, dávám kamenné půl sleby. A to z toho důvodu, nejenom aby se tam nesponovali zombíci, kteří se stejně ale budou sponovat tady nahoře, Nevím proč, ale mně se to z nějakého důvodu strašně líbí. Já jsem to totiž odkoukal v jednom filmu, který byl z Ahazie. A tam jsem si všiml, že oni na střechy pokládali kameny, aby jim ty střechy držely. A mně se to hrozně zalíbilo, takže já to dávám na ty trámy jako jakési závaží, nebo to má taky suplovat kovové skoby. Jelikož totiž nemáme v Minecraftu kovový půlslep, který by dobře vypadal, tak v v téhle situaci to má suplovat kov, který má držet ten trám. Není to úplně jako ideální, zmokne vám, že jo, zreziví to, ale mně to prostě přijde strašně pěkné, nevím proč. Tím máme tu hlavní část dělání domu hotovou, a teďka už zbývají jenom takové ty detaily, na které si určitě každý přijdete sami. Doporučuju třeba pod sloupy přidat tadyhle takové vzpěry, což je prakticky ten úplně nejjednodušší způsob dělání detailů a pak ten dům už můžete nechat tak, jak prakticky je. Ale pokud to chcete ještě vylepšit, můžete mu udělat třeba kamenné základy kolem dokola, ale můžete vidět, že to samo má teďka už trošku jiný nádech. Třeba ve městech je toto asi lepší, protože je jasné, že ty domy v těch městech budou mít jakousi větší práci odvedenou na sobě, než ty chatky někde mimo města ve vesničkách a někde na nějakých osadách. No dobře, já to tady utnu, protože kdybych to měl vysvětlovat všecko úplně do detailu, tak to budeme ještě dlouho a dlouho. Už tak tohle video bude mít docela dost. Vím, že vás samotné by to potom unavilo. Takže je možné, že v budoucnu se ještě podíváme na další detaily tadyhle o stavění, na to, jak stavět takhle je jednoduše, i když jste třeba amatér a myslíte si, že nastavení v Minecraftu nemáte, tak i s tímhle tím vám můžu garantovat že uděláte pěknou stavbu, nějaké pěkné městečko, pěknou vesničku, co bude aspoň trošku dobře vypadat. Já se s vámi loučím, uvidíme se zase příště a na zdar.